Na počátku listopadu 2022 zasahovala pardubická policie v místní střední škole. Někdo nahlásil, že v areálu školy se nachází bomba. Policisté zde skutečně bombu objevili a zneškodnili. Okamžitě začala pátrací akce po vytipovaném studentovi. Druhý den ráno policie přijala oznámení, že ve Vysokém Mýtě byl brutálně zavražděn muž na ulici. Policie záhy zjistila, že oba případy mají stejného pachatele. Mladík, o kterém se zde budeme bavit, chodil na střední průmyslovou školu chemickou v Pardubicích. Byl velice introvertní, nezapadal do kolektivu a měl špatný prospěch. Měl mít i psychické problémy. Do školy dojížděl z nedaleké Chrudimi, kde bydlel na internátě. Podle náznaků, které policie uvedla, měl trvalý pobyt v Královéhradeckém kraji. V pátek 4. listopadu 2022 standardně došel do areálu školy. Měl s sebou sportovní tašku, ve které si nesl nástražné výbušné zařízení. Po příchodu do školy mělo podle policie dojít v šatnách k výbuchu, který se dá přirovnat k výbuchu petardy. V ten den ráno vyvezli popeláři kontejnery a hned poté tuto tašku umístil do jednoho z kontejnerů před hlavním vchodem do budovy školy. Po poledni nalezl 17letý student na dně kontejneru podezřelou tašku a společně s dalšími studenty přivolal jednoho z učitelů, který má být bývalý pyrotechnik. V 13 hodin a 30 minut oznámil učitel na lince 158, že ve škole se nachází bomba. Na místo dorazili policisté a pyrotechnici. Policisté evakuovali přibližně 850 lidí ze školy a přilehlého okolí. Během evakuace se prý jeden student podrobněji vyptával na bombu. Pyrotechnici objevili tašku, ve které se nacházel uzavřený tlakový hrnec, který sloužil jako tělo celého systému. Uvnitř se nacházel elektrický obvod s časovačem. V tašce se nacházely poházené hřebíky a šrouby, které měly fungovat jako šrapnely. Policisté vyslechli oznamovatele a svědky a vžádali si kamerové záznamy. Na záznamech objevili mladíka, který s taškou přišel do školy. Zjistili, že jde o 19letého chlapce, který nezapadal do kolektivu, měl špatný prospěch a podle všeho i psychické problémy. Mladík však zmizel. Policisté tedy zjistili přesný a podrobný popis podezřelého, který rozeslali hlídkám v terénu. Policie čin předběžně kvalifikovala jako obecné ohrožení a případ se přesunul z obvodního oddělení na službu kriminální policie a vyšetřování Pardubického kraje. Kriminalisté požádali okresní státní zastupitelství o zadržení podezřelého. Pardubický okresní soud vydal současně povolení s domovní prohlídkou v místě jeho trvalého bydliště. Ta byla okamžitě provedena. Bylo vyhlášeno celostátní pátrání a podezřelý byl označen jako nebezpečný pachatel. Začala velká pátrací akce, zejména v Pardubickém a také Královéhradeckém kraji. Kriminalisté taktéž spolupracovali s libereckou kriminálkou, jelikož měl mít vazby i na Liberecký kraj. Byl zde předpoklad, že se bude vyhýbat policejním hlídkám a byli tedy vysláni i operativci v civilu. Policie také začala sledovat sociální sítě, na kterých byl přítomen, zde však aktivní nebyl. I přes rozsáhlé noční pátrání podezřelý nalezen nebyl. Poslechněte si přímé svědectví studenta, který při vyhazování plechovky bombu nalezl. Jak jsem to výbušné zařízení našel? Všiml jsem si, že na dně popelnice leží černá sportovní taška. Myslel jsem si, že ji někdo někomu vzal ze šatny a hodil ji tam, jakože sranda, haha. Vytáhl jsem ji a že ji odnesu na vrátnici, ale přišla mi nějaká těžká a divně chrastila. Otevřel jsem ji a překvapilo mě, co bylo uvnitř. V papírové krabici byl papiňák s nějakým elektrickým obvodem a kolem něj hromada hřebíků. Vypadalo to, jako když kuře obložíte zeleninou. Už jsem viděl podobné nástražné zařízení ve filmech, tak jsem to raději odnes ven. Tašku jsem položil sem mezi stromy, protože kdyby to mělo bouchnout, tak část energie ty kmeny vezmou, maximálně to vysklí káčko a pár aut. A tak to popsal jeho spolužák. Byl takovej tichej, asociální, trochu divnej. Znal jsem ho víceméně jen od září, protože k nám do třídy propadl, když neudělal čtvrťák. Chvíli se mnou seděl v lavici, s nikým se moc nebavil, nesnažil se zapadnout. Přišlo mi, že už je mu všechno jedno.
Druhý den v 7 hodin ráno oznámila řada svědků na lince 158, že někdo na ulici Českých bratří ve Vysokém Mýtě brutálně sekerou zavraždil muže a pachatel odchází pryč. Většinou šlo o pozorující z přilehlého paneláku. Za chvíli dorazili na místo policisté z obvodního oddělení. Nalezli zde mrtvého muže ležícího v krvi a svědky, kteří policistům ukázali směr odchodu pachatele. Oběť nejdříve zákeřně svalil na zem a začal do ní kopat a následně jí zasadil 14 rán sekerou do hlavy. Začali ho pronásledovat a asi 500 metrů od místa činu pachatele nalezli. Ten se hodlal bránit sekerou. Pod hrozbou střelné zbraně policistů ji však odložil. Celá tato akce trvala 18 minut. Po zadržení uvedl, že se chtěl pomstít okolí a chtěl zabít co nejvíce lidí. Dále uvedl, že ve Vysokém Mýtě se vyskytl zcela náhodně a zcela náhodně si vybral i svoji oběť. V jeho batohu bylo nalezeno kladivo. Po chvíli začal zvracet a policistům sdělil, že pozřel jed, ale neřekne jim jaký. Podezřelý byl následně převezen do litomyšlské nemocnice, kde na jednotce intenzivní péče po pár hodinách zemřel. Měl zemřít na otravu rtutí. Mezitím byl ztotožněn jako podezřelý z umístění nástražného výbušného zařízení v Pardubicích. Policie po zjištění totožnosti podezřelého z vysokomýtské vraždy oba případy spojila a zahájila vyšetřování ve věci vraždy a obecného ohrožení. V neděli 6. listopadu provedli policisté domovní prohlídku pokoje a dalších prostor na internátě v Chrudimi, kde nalezli mnoho chemikálií a komponentů k sestavení dalšího výbušného zařízení. Podle všeho měl mladík v plánu vraždit i nadále a měl se zajímat o případy sériových vrahů. Byl zde zajištěn mimo jiné jeho osobní počítač. Zajištěné věci byly postupně konzultovány a vyhodnocovány se znalci, zejména v oboru psychiatrie a psychologie, se soudními lékaři a pyrotechniky. Policie dále vyloučila, že by podezřelý byl spolčen s jinou osobou nebo byl členem extremistické skupiny. Motivem jeho činu byla nejspíše nespokojenost s okolím. Celý případ dozoruje Krajské státní zastupitelství v Hradci Králové. Jeho jméno nebylo dosud zveřejněno. Podle hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického škola neselhala, jelikož na problémové chování žáka upozorňovala jeho rodinu již několik měsíců a učitelé se ho snažili zařadit do kolektivu. Já osobně zmíněný areál střední školy v Pardubicích a taktéž místo vraždy ve Vysokém Mýtě dobře znám. O to více je pro mě tento relativně čerstvý případ osobnější. Je děsivé, co všechno se může stát, a doufám, že tento případ bude pro další případné útočníky odrazujícím příkladem. Psychické problémy se rozhodně dají řešit jinak než násilnou trestnou činností. Do budoucna se pokusím zpracovat více případů z východních Čech, jak těch starších, tak i novějších. Děkuji vám za sledování mého videa a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže při rozvoji tohoto kanálu. Budu se těšit u dalšího videa a budu rád, když se podíváte i na má předchozí videa.